Dobrý večer, milé děti. Dnes vám přečtu příběh o jezinkách z knihy Bubáci. Jezinky byla odrůda úplně spustlých divoženek. Staří Čechové říkali, že mají ženskou tvář, prasečí tělo a koňské nohy. Na jezinky se dlouho věřilo. Neboť v Čechách byly husté, těžko přístupné lesy, kde číhalo mnoho nebezpečí. Proč by tu tedy nemohli číhat v jeskyních jezinky? Říkalo se, že uspávají lidi a vylupují jim oči. Také chytali malé děti, strkali je do krmníků a krmili si je tu jako pašíky, aby si na nich mohli pochutnat? Když začaly temné hvozdy, přetínat silnice, a když v nich rozhodila své železné sítě železnice, vystrčili lidi nos dál než zahumna a na vlastní oči viděli, že v lesích žádné jezinky nejsou. Vidíte, i takovéhle věci, jako je doprava, zahubily spousty báchorek a pověr. Nemyslete si, když lidé dříve vykonávali cestu 20 km od své vsi, vyprávěli o tom celý rok. Sedávali spíš za pecí a tak si mohli jeden druhému nakukat, co jim nápad přinesl na jazyk. Dnes už to tak dobře nejde. No, jen si představte, že bych vám začala vyprávět. Není tomu tak dávno, usadili se ve vinohradském tunelu Jezinky a mysleli si, že tu budou chytat na nádraží děti, krmit je zmrzlinou a malinovou šťávou a pak, že se na nich pomějí. Jednou ale kolem čtvrté odpoledne přijížděl od Budějovic rychlík 105 a strojvůdce si všiml, že při kolejích se myhlo cosi jako vepř. Když dojel na čtvrté nástupiště, Šel to tedy hned nahlásit a do tunelu byly posláni dva železničáři. Jeden šel od Vršovic a druhý od Vinohrad. A když se uprostřed setkali, měli v rukou dvě jezinky. Zprvu nevěděli, co to chytili, ale ten jeden měl doma malého chlapce. Koupil mu tuhle knížku, v níž si zrovna čteme, a tak se dost obstojně vyznal ve strašidlech. Mors de Hardy řekl, vepřové tělo a koňské nohy, no vždyť my jsme chytili jezinky. Ten druhý, jenž tenhle přírodopis strašidel neznal a nevěděl tedy, jak se, jak se strašidli, opáčil v Lídně. No pro pána krále slečny, jak jste se sem dostali? Protože ovšem dopravní řád dovoluje pobyt v tunelu jen službu konajícím, sebrali se ti dva železničáři, vzali obě jezinky a že je odvedou k potrestání. Ale to si dali. Lidi se začali zbíhat, běhali přes koleje, vyskakovali z jedoucích vlaků, no, krátce a dobře tropili všecko, co se nesmí. Jeden pán, který dělal, že je tu se, tuze vzdělaný, vykřikl, to je hrozné, co si ta doprava dovoluje. Na osobním nádraží přepravují prasata. A odplivil si pod tabulku, pomozte nám udržovat čistotu. <laughs> Vůbec nepoznal, že vedou jezinky. Zmatek na nádraží však byl čím dál horší. Lidé se tlačili, vlaky nemohli jezdit ani sem, ani tam, strojvůci pískali a nakonec bylo nádraží z bezpečnostních důvodů uzavřeno. Náčelník stanice sirval vlasy a chtěl jezinky poslat někam do velkový krmny, ale ostatní byli proti. Hm. Tělo mají sice vepřové, říkali, jenže tváře mají lidské. Jen se podívejte, no tahle se tváří zrovna jako ta paní z tábora, co jela minulý týden na Černo. <laughs> Už vím, co, řekl náčelník. A posunul si ukazovátkem čepici do týla. Vytočil číslo zoologické zahrady a řekl: Halo, tady Beran. No, on se totiž jmenoval Beran. Tady Beran, hlavní nádraží. My tady máme dvě jezinky, nemohli byste si sem pro ně přijet? Podívejte se, takovéhle vtipy známe, řekli v zoologické zahradě a zavěsili. Už toho mám dost, řekl náčelník nádraží. Zavolejte taxík a odvezte je na jatky. Zavolali tedy autotaxi, posadili do něho jezinky a řekli. Honem do Holešovic šofér jel červená, nečervená, nedrž, nedodržoval pravidlo pravé ruky a tak věl na jatky, jako by hořelo. Řeznici, překvapení, co se to děje, vyběhli ve skrvavených zástěrách a jezinky, jak je uviděli, začali naříkat, jako by je už brali na nože. Mysleli si, že s nimi udělají to, co oni dělávali s malými dětmi. No, povídala bych vám ještě dál, ale uznejte tohle není žádná strašidelná pohádka. Do dnešního života aut, letadel, televizorů, rozhlasu a jiných věcí se už strašidla nemohou vměstnat. Nejde to prostě tak, jako to šlo za dřívějších časů. Co? že jsem ten příběh s jezinkami neukončila. <laughs> Proč bych to dělala? Co pak někdy byli ve Vinohradském tunelu nějaké jezinky? A není-li vám to ovšem vhod? Vymyslete si k té nové báchorce konec sami. Příkladů v téhle knížce máte dost. <laughs> A to už je pro dnešek vše. Zazvonil zvonec a pohádky je konec. Dobrou noc!